Já vás zdravím, jsme tady dneska s Radovanem a budeme se bavit o herní značce Alza Rapture. Kluci se už v minulosti podívali na myši a klávesnice, ale to není všechno, co tahle značka nabízí. V jejich portfoliu jsou, jak už sami můžete vidět, i tady tyhle ty vychytávky do vašeho herního pokojíčku. Takže židle, stoly a ramena na monitory. My se dneska na ně zevrubně již podíváme a řekneme vám, co si o nich myslíme. Tak jdeme na to. Tak co, Rado, čím začneme? Hele, já si myslím, že takový ten správný základ je jako pořádný stůl, takže začal bych těma stolama, co tady máme. OK, tak já dám mezi tím vejtrůn pryč. Čím to? Celkově teda Alza Rapture dělá tři modely, konkrétně tady máme dva, a to základní Zoom, a pak je tady Aurora, s tím, že mají společný dvě vlastnosti, velikost té desky, 120x60 cm, a pak oba mají taky kovovou konstrukci. Řekl bych teda, že tenhle ten dražší model je o něco bytelnější, ale v obou případech je to kovová konstrukce. Co se týče tady tohletoho základního, toho Zoomu, tak to je vyloženě prostě, když se řekne herní stůl do základního herního pokojíčku, když si právě něco takového zařizuješ, tak tady tohle to je, řekl bych, dobrý starter s tím, že má nosnost do 50 kg, desku z dřevotřísky a super je, že kromě toho stolu jako takového najdete v balení ještě i držák na sluchátka a na hrneček. To tady dneska bohužel nemáme, protože když jsem to vybaloval, tak jsem tu krabici, který to bylo zabalený, a ty věci nechal ve skladu, takže pardon, ale na záběrech to určitě někde možná bude, to seženem. Každopádně přesně taková ta ideální dovýbavička na ten energetický drink a tak podobně. Zoom je teda základní a taky nejlevnější stůl. Na druhé straně spektra je právě ta Aurora, která, jak už sami můžete vidět, se liší tím, že má skleněnou desku, která je RGB podsvícená, takže když už vám svítí ta klávesnice a počítač a ramka a úplně všechno, tak proč by nemohl svítit i stůl, že? Tak říkáš, tohle je taková ta vyšší dívčí už, jako. Nicméně člověk si tady nepřiplácí jenom za to RGB podsvícení, zároveň tenhle stůl má i vyšší nosnost, tady je to až 100 kg, což je docela překvapující, vzhledem k tomu, že je to právě skleněná deska, to se mi hodně líbí. Na druhou stranu je taková docela masivní, že si nemyslím, že by se nějak rozbila. Jak můžete vidět, máme tady připevněný i to rameno a drží. Zkoušel jsem na tom předtím monitor a jako nekřuplo to, takže tomu věřím. A pak tady máme poslední stůl, který tady dneska nemáme, ten se jmenuje Temple, a to je taková zlatá střední cesta mezi tady těma dvěma stolama. Máte de facto nožičky tady od Aurory a stejnou dřevěnou desku. Plus k tomu máte ze spodu ještě RGB LED pásek. A myslím si, že ten stůl působí jako nejlíp ze všech. Mně přijde taky takový jako, že má nejvíc taktu. Tak. Ale zároveň přesně, zároveň ukazuje, že je herní, takže mně se osobně líbí taky nejvíc. Škoda, že ho tady nemáme, aby jsme vám ho mohli předvíst na vlastní oči. Pokud jste byli na Comic-Conu, tak jste ho tam třeba určitě viděli, protože tam měla Alza obří stánek. Co si o těch stolech myslíš? Pár dní jsme je tady měli, tak nějaký dojem. Já si myslím, že jsem osobně na ty stoly starý, protože tady ten výřez mě to třeba nevyhovuje. Neříkám, že ty stoly jsou špatný, rozhodně se mi líbí. Kdybych byl mladší, tak vím, že jsem v pokoji z nich nadšený. Mít tohleto jako svojí battle station, prostě na hraní přijdu ze stoly, hodím batoh někam do rohu, sednu k tomu, tak jsem úplně nadšený. Z dnešního hlediska, když potřebuji pracovat nebo vím, že na stole mám spoustu věcí, produktů, tak je to na mě malý. Ale co jsem u toho seděl a hráli jsme u toho, tak je to příjemný, je to fajn. A pro ty děti si myslím, že to nebo teenagery nebo pokud, jak jsem říkal, chcete mít tu battle station svoji někde v rohu v pokoji, tak je to super. To naprosto super. Já souhlasím, mě to taky přijde tak trošku jako pro minimalistickou minimalistický herní koutek, přesně jenom monitor, možná třeba disk a samozřejmě podložka, myš, ale jak říkáš, já mám taky úplně přeplácený stůl, takže bych to neměl kam dávat. A co mě mrzí, chybí mi tady výšková nastavitelnost, takže si myslím, že pokud třeba máte 2,20 m, už by tohle to nebyl rozhodně stůl pro vás. To je, co byste měli vědět. Nicméně to by bylo k těm stolům, rozhodně na ně mrkněte a teďka se přesuneme na ty trůny. Můžeme se přesunout na trůny nebo na ty ramena, je mi to osobně jedno, co chceš. Dáme herní trůny. Dáme herní trůny. Tak jo, jdem pro ně.
Tak jo, přesunuli jsme si tady naše židle neboli trůny. Máme tady před sebou dva typy, dalo by se říct ty nejpopulárnější. Rapture samozřejmě má víc druhů, ale kdybychom to tady všechno měli vyjmenovávat, tak tady budeme asi do zítra. Za zmínku stojí jedna epicera, která si líbí Petrovi, tam je totálně RGB potřícená. To je šílená, šílená. Blaze RGB. Jo, jo, hrozná, jako, hrozná, ale v dobrém slova smyslu. Každopádně máme tady dvě židle, každá je naprosto rozdílná. Začneme tou Petrovou, která je taková sportovnější. Sportovnější a je to podobně jako u tohohle stolu, tak je to zase takový ten starter. A jak můžete vidět, má to takový ten závodně herní design, který je pro podobný gamingový židle docela typický. A tahle židle má všechno, co byste od něčeho podobného prostě chtěli. S tím, že teda nechybí výšková nastavitelnost, je tady nastavitelná opěrka, to mám pocit, že je nějakých 90 až 135 stupňů. 135 stupňů, můžeme se podívat. Head PewDiePie dozadu. Tohle to je dobrý, nice. Takže to je nice, tady je to výškový nastavení. Pak samozřejmě nastavitelný opěrek, můžeme i do strany vyklápět, což je paráda. A co mě se osobně teda líbí, je, že to je kombinace koženky a textilu. To je super, to je super. Takže když se potíte v létě jako a teďka jako červenec přichází, hraješ 8 hodin denně, peklo, tak se to do toho aspoň vsákne, nelepíte se k tomu. Stejně tak samozřejmě ta židle je dodávaná i s tady těma polštářema na bedra a za krk. Takže já si myslím, jako starter velice pěkná, pohodová herní židle. Tomu asi není co vytýkat. Ty už tady na mě koukáš jako hladově, že chci začít mluvit o té svý, tak v čem se ta tvoje liší od téhle a proč jsi si tak oblíbil? Tady model Dredno, už drsný jméno, tak je dělaná de facto, to řeknu naplno, jako pro tlustý lidi, jako jsme my dva s Matoušem. Má nosnost 150 kg a je to trůn prostě. Je to fakticky, je to trůn, sednete si tam, cítíte se jako král, je široká, hluboká, velká, prostě zapadnete tam a je to naprosto kouzelný. My jsme ji tady zkoušeli zhruba půl roku ještě předtím, než se začal oficiálně prodávat a jako s Matoušem už měsíc říkáme, jestli ji koupíme doma, až budeme mít domů peníze, protože je fakt naprosto bezvadná. Umí to stejný, co tady ta tvoje, 90 až 135 stupňů, můžete si polohovat záda, má to nějaký ty polštářky na bedra a za krk, že jo, plus samozřejmě otočný tady ty, otočný ty opěrky. Opěrky na ruce, pardon. A to je tak asi všechno, jako je textilní, je hodně pevná, je příjemná, ten podsedák je velký, takže ho jen tak neprosednete. Ty kolečka jsou kovový, masivní, jsou hodný na koberec. A já musím říct, že to, co tady máme ve studiu, tak jak jsem říkal, sedíme na ní de facto každý den, co jsme ve studiu a natáčíme, tak půl roku. Je postavená jako tank teda. A je postavená jako tank a nic se s ní ještě nestalo. A to jsme jako s Matoušem doopravdy hodně těžký. A já bych se do ní vešel dvakrát, koukejte na to. Petr by se tam vešel sanitkou. Takže peklo, no. Je to šílená židle, kluci si ji oblíbili, já mám pocit, že snad Matouš ji už má doma, nebo... Je to možné, že si na tému to Takže jo, pokud jste větší, širší, objemnější hráči, tak je tohle pro vás. Pokud jste normální nebo vyzáblí jako já, tak jděte do téhletý základní, tady je to nosnost, jako stejně 120 kg. Takže to je jako stejně hodně. A asi co k tomu dodávat. Když tak, pokud vás ani jedna z tady těchto židlí nezaujala, tak jak Radovan říkal, ta nabídka herních židlí Alza Rapture je opravdu široká, takže čekněte web. Tak to by byly stoly, to by byly židle, co tady máme do třetice. Teď tady máme držáky na monitory, musím říct, že se mi hrozně líbějí. Já se přelezu dozadu, abych u nich byl blíž. A mají pevnou kovovou konstrukci, doopravdy jsou bitelný, jsou na imbusy, takže když bude potřeba, či to utáhneš přesně dotáhneš, že budeš potřebovat. Složit je mi trvalo zhruba 5 minut, nainstalovat na to monitor dalších 5, čili instalace je opravdu jednoduchá. Jak jsem říkal, můžete je přitáhnout dvěma způsobama, buď klasicky L-kem na hraně stolu, což nemusíte jako nějak extrémně manipulovat, dáte to tam, přitáhnete, je to hotový, anebo provrtat skrz stůl a utáhnout, což se hodí, pokud máte třeba nějaký docela hluboký stůl a chcete si ten držák dát, já nevím, do první třetiny nebo druhý, tak prostě provrtáte ten stůl, trošku možná u toho zničíte, jako provrtáte ho, že jo? Ale můžete si to utáhnout dvěma způsobama. Jinak já co tady koukám, tak jak můžete vidět, já mám jeden monitor, ale ty se tady můžeš připojit rovnou dva, viď?
Já si můžu připojit dva, prodávají se ty ramena v několika provedeních, jedno, druhý, nebo pak tady máte takzvaný turec, což je klasický stojánek na stůl s tím, že tady má lištu na upíchnutí dvou monitorů. To skvělý. S tím, že velikost těch monitorů tady v tomhletom případě u toho turetu je 17 až 27 palců, takže je to spíš pro dva menší monitory, když jste pro gamer a máte u toho ještě nějaký třeba streameček svůj, když nahráváte. Kdežto tady ty ramena, ty klasické army, tak ty jsou 17 až 32 palců. Takže pro doopravdy velký monitory. Osobně jsem zvědavý, jak by tady vypadaly dva monitory. To je ono. My tady máme dva zahnutý Samsungy, který ale bohužel mají zezadu malý VESA mounty, nebo spíš jsou hodně zapuštěný dozadu, takže jsem to tam nemohl nainstalovat, což mě docela dost mrzí. Každopádně můžete tam dát 75 mm nebo 100 mm VESA zezadu. Instalace toho je naprosto jednoduchá. Tady zezadu máte takovou tličku. A ten monitor prostě takhle vysunete, zase nasunete, zajistíte kličkou. Doopravdy velice jednoduchá manipulace, hezká konstrukce, i ten design se mi líbí, navíc některý z nich to jsou barevně podsvícený, mají RGB podsvícený a Petrovi se líbí, že mají taky USB huby, což jo, si myslím, že je fajn. Je to praktický, člověk si tam může přes klávesnici. Klávesnici nabíjet telefon, máš tam sluchátka, port pro sluchátka i pro mikráky, to se mi hodně líbí. Skvělý využití prostě prostoru. Do toho bych šel určitě já, no. Mně se taky líbí, ale bohužel doma by se mi nevešly na stůl dva monitory, takže osobně teda pokutuju tady po tom jednom rameni, protože mi přijde docela cool, ten způsob uchycení je fakt v pohodě a na to, že to je dřevotřístový stůl, tak ho to, jak se v některých případech stává, jako nezničilo a nepromáčklo ho to, takže určitě se těším, až to doma vyzkouším. Jak je to s nosností? Nosnost, na to jsem zapomněl, díky, že jsi mi to připomenul. V případě tady tohohle monitoru máte 2x7 kg, v případě těch armů máte tady 2x8 kg a tady jednou 8 kg, logicky, že jedna ruka. Každopádně, ta rotace u toho je super, jak můžete vidět, můžete ten monitor otáčet do strany, můžete otáčet celý ten arm, můžete otáčet monitor tady nahoru a dolů, můžete otáčet ještě samotný do strany, takže... Ty nadšenej, ne? Úplně nejvíc nadšený za celý video zatím. takže ta možnost těch úprav je doopravdy velká. Já to teď tady neudělám, protože jsem to utáhl, aby to bylo stabilní, aby se nám tady nezřítilo, ale můžete s tím doopravdy hodně manipulovat. Jak říkám, ty army se mi hrozně líbí a myslím si, že jeden poputuje domů. No a to by bylo herní příslušenství, nebo spíš příslušenství do vašeho herního pokojíčku Alza Rapture. Takže teďka už člověk vlastně celou gamingovou room může mít od téhle jedné značky. Super na tom Rapture je, že je to cenově dostupný, jo? Že to jako tam ani jeden z těch produktů prostě není za desítky tisíc, to je v jednotkách tisíc korun, takže člověk to může vybavit za opravdu pěkný peníze, to se mi hodně líbí. Když tak ještě jednou připomínám, koukněte na web, protože v tomhle videu jsme rozhodně nepokryli celou tu nabídku, je tam toho víc, je tam víc možností, víc alternativ. Takže si myslím, že ve finále si každý najde něco svýho. Přesně tak, na rozdíl od těch myší a klávesnicí, kde doopravdy byly u každého čtyři druhy plus ty podložky, tak tady jich máte třeba 10, 15 až 20. Těch židlí je hodně, těch rukou na ty monitory, těch je doopravdy hodně. Stoly jsou tři, takže tam si myslím, že to nebude tak složitý, ale koukněte se na to, pročtěte si to, koukněte se, co potřebujete, jak se vám to bude hlavně hodit domů a já si myslím, že si vyberete. A hlavně, jelikož je to Alza Rapture, tak můžete tady pod tohle video napsat, co dalšího by mohla Alza třeba v téhle kategorii vyrobit, protože to si pište, že lidi, kteří stojí, třeba Honza Rajdl, za tímhle stolem a za tímhle držákama a židlema, tak si ty komentáře čtou a pokud ten váš návrh bude praktický, bude k věci, tak bych se nedivil, kdyby jsme tady do půl roku recenzovali něco, s čím jste přišli vy. Od nás je to pro tohleto video už úplně všechno, takže pokud se vám líbilo, tak palce nahoru, zvonečky, odběry, však to znáte. A děkujeme, že jste koukali. Teďka už to vypněte, ať nebolí vás hlava. Mějte se, čau.